Pět sousedů, pět různých příběhů, jedno ale mají společné. Od té doby, co jim ministerstvo vnitra před okny zřídilo obrovské imigrační centrum, kam denně míří stovky cizinců, prý tak trochu přišli o svůj domov. My tady bydlíme už 27 let a musím říct, že to tu bylo velmi idylické bydlení do té doby, než se tady vlastně objevila tato cizinecká policie. Je tady bordel, jo, nevíte, kdo tady chodí, teď se vám to courá tady kolem u baráku, do baráku lezou, protože nevědí, co kde je. Svoje děti nepošlu výtahem spolu se skupinkou pěti nějakých chlapíků, kteří si jedou žádat o azyl. Tak to popisují lidé žijící v těsné blízkosti centra své nejhorší obavy. Kromě pocitů nedůvěry vůči neznámým návštěvníkům je trápí i hygiena. Budova je doslova obsypaná popelníky. Chodí i na toaletu kolem baráku, jak na malou, tak na velkou. Odhazujou tady odpadky. Já už tady opravdu jako s dětma čas netrávím. A další problém, parkování. Obyvatelé ve všední dny často nemohou ze svých garáží kvůli blokujícím autům vyjet. Poskytovatelé služeb pro cizince tu totiž zákaz reklamy donedávna obcházeli přistavenými vozy spoutači. Zabírali tady místa prostě pro lidi, kteří tady byli a chcou parkovat. Ani bez nich, ale parkovací místa pro stovky návštěvníků podle místních nestačí. Obyvatelé přilehlého domu se bojí, že by sem do tohoto objektu mohlo být staženo ještě jedno další pražské spádové pracoviště. Ministerstvo vnitra ale uklidňuje, že takovéto rozšíření neplánuje. Umístění pracoviště uprostřed rezidenční čtvrti podle něj dosud bylo v pořádku. S tím ale nesouhlasí radnice Prahy 6, která si vyžádala schůzku na ministru vnitra Chovancovi. Jakmile se pan ministr vrátí ze zhruba 3týdenní zahraniční cesty, tak se neprodleně setká s panem starostou a věci začnou společně řešit. Uvidíme, co obci přesně vadí a znovu říkám, myslím si, že najdeme případně jinou vhodnou budovu v Praze, která bude méně obtěžovat lidi ve svém okolí. My samozřejmě situaci kolem imigračního centra budeme i dál sledovat. Karolína Hošek a Petra Doležalová, Prima FTV.